Ahoj, ahoj, vítám vás již u čtvrtého pohledu ze hry Trove, což je MMORPG Minecraft Adventure hra. Nevím, jak jinak to nazvat, ale je to vlastně multiplayer, kde tady potkáváte jiné lidi, hraje se to na serveru. Zároveň to má prvky Minecraftu, kde se těží a kde se i staví, jak vidíte. Rozšířil jsem si oproti našemu minulému pohledu můj domeček, kde mám tu oranžovou část, to bude vlastně potenciální skladiště. No a zároveň to má i prvky adventure, kde když se podíváme na mapu, tak tady vidíme nějaké dungeony a tak dále. Tahle ta hra je úplně epická, šíleně mě hrozně moc chytila. No a teď máme vlastně další úkol, tam ten úkol už jsem dosplnil, stačilo to vytáhnout pouze na level 15, takže jsem ještě dodělal nějaký gear. Zase se nade mnou spavnul mrak a vypadla mi z něj tato epická guna, kde to bylo, tady. Tady ta epická guna, která mi dává plus 4 jump, takže já už mám dohromady toho, kolik mám vůbec jumpů dohromady. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 8, 8, 8, tak je to dobrý, ne? Tak, no a my máme buď joinout do nějakého klubu, anebo si udělat klub vlastní, i třeba pro přátelé a tak dále. Já si zkusím ten klub udělat vlastní a mělo by to být pouze toto. A nám na to chybí co? Nám na tom chybí formacid ore, což je orečko tady z toho světa, jestli se nepletu. Takže my se zkusíme podívat někam dolů pod nás, jestli nenarazíme na nějakou jeskyni. Dáme si takhle ten těžící mod. Měli bychom narazit určitě na nějakou jeskyni a měli bychom tady teda narazit na tu rudu, co je tady proto. To je, vždycky jsem kopal pod sebe, tak jsem narazil na jeskyni hned. A teď, když to potřebuju, tak nenarazím, jo. No fakt, že ne. Nevadí, uděláme to jináč. Děláme to tak, že tady jsou vždycky takový ty trhliny, tak se podíváme do nějaké trhliny. Potřebuji ten formacid ore, abych to mohl vytohat. Co je tohle, to rovnou nějaký dunk, ne? Ne, není. To je jen tak jako stavba nějaká tady, pěkně vypadá. Tak, ale tady je už nějaká trhlina, tohle to je ten, co nepotřebujeme, ale když už jsme tady, tak si ho taky vytěžíme. Hele, jak se to rychle obnovuje, ne, ty jo. To je jako creeper face? Viděl jsem dobře? Ty vole, to byl creeper face! To si děláte prdel, ne? Ty kráso, to ne tohle. Hele, obnovuje se toho fakt nějak rychle, to se mi až moc nelíbí, takový spíš zneužívání už. Ale nevidím tady ten formacid ore zatím nikde, mělo, už jsem ho tady někde potkali, někde nějakou jednu, dvě. Ne, tamhle to je ono, není? Nebo to je voda vpadací? Co je tohle? Je fakt voda, tyjo. Mám omezený ten, omezený kyslík? No jelikož žádný kyslík nikde nevidím, nějaký ukazatel, tak asi nemám omezený kyslík. Akorát jako nemůžu plavat nahoru jinak kromě skoku. A jo, ale mám ty skoky neomezený, chápu, chápu, dobrý. Hele, kostě. To je pirát normálně, to je hustý. Z ní nevypadlo. Tak, a my teďkon potřebujeme teda to orečko. Kde ho najdu? Hele, zase creeper face. Počkej, já to chci vytěžit. Somber soul, nějaká duše. Hele, tam je, co svítí, to bude ono. Tamhle to vzáru, vidíte to? Tady bychom si mohli udělat ten, když jsme tady takhle, ať to máme blíž. Jo, hele, to bude ono, to ore.
To je to, co jsem i předtím viděl. Tady sejmeme tady toho frajera. Jestli teda nesejme on mě dřív. Ha. Na mě si nepřijdeš, kluku. Jo, tady ještě jeden frája, hele. Ty kráso, on mi dal skoro IK. Viděli jste to? On mi dal IKčko prakticky, tyjo. Fighting Resurrection or press E? Jo, objevil jsem se na svém baráčku, chápu. Ty vole, jak to počkej, tak to se ti pomstím, ty frajere, vole. Jo, no, když se mu nedodaspěje ani HPčka, tak ne to. Co, líbí se ti to, vole? Líbí se ti to, když umírám, vole, jo? Líbí se ti, když umíráš? Nelíbí, co, vole, mě se to taky nelíbilo, sráči, vole. Šmejde hnusnej. A tohle určitě to olečko, co potřebuju. Kompasiv, nebo jak se to jmenovalo. Formacit? Bylo to ono? Počkej, já nevím, jestli to bylo ono. Ale jsou tady i ty duše. Ty se taky budou asi hodit, si myslím. To ta duše se docela těší dlouho, ale... Ty mě zase zabiješ. Hele, něco z něj vypadlo. Guna. Ale o moc lepší než mám já, ne? Asi to vypadá. Ale každopádně z ní budou ty, z těch epických těch. Čekaj, já tady mám ten, já tady mám ten krafťák. Jeden jsem si vykraftil nechtěně navíc, ale já ho musím položit jenom k sobě domů, chápu. Každopádně těch oreček to chtělo, jestli se nepletu, 100. A mám jich zatím 32. To těžení je tady takový... Nevím, mohli tady udělat nějaký těžící lasery nebo něco takového, aby se to člověk ekvipoval a měl to lepší, rychlejší potom. Mně to přijde takový divný. Tohle to takhle prostě mít každý stejný laser na těžení. Tak, to je hotový. Mobík někde nevidím, nevidím, dobrý. Tady ten Enchanted Wood, ten se hodí určitě. To jsem někde, či se to vyplatí sbírat hned od začátku. Co je tohle? Dungeonek. A já teďkon Dungeonek nechci řešit, já teďkon chci řešit ten. Sem by mě dungeonu hned zabili, si myslím. Když mi tady nakládají normální moby už. Tady je ten. Nenatah jsem nic jinýho nenatah, dobrý. Tak, super. Ale Enchanted Wood se bude hodit zase. Šup. A tady máme zase tu rudu. Jinak ještě na konci dílu si uděláme exkurzi do ostatních těch crafting nebo prostě těch klubů. Oni tam staví úplně epický stavby v některých těch klubech, co jsem tam viděl. To je prostě úplně, fakt úplně nádherný, to co ty lidi dokážou postavit. Až mě to jako opravdu někdy udivovalo. Když jsem to viděl prostě. Tady vypadá žlutá vlna z čeho, nebo žlutá barva. A ještě tady jeden. Jo, oni se spavnou zase. Tak další, někde nějaký, nevidím. Bude nějaký další. Oh, se spavnou přímo na mě, ne blbec. Jsem se tě lék, ty blbou na jeden. Hele, to je dobrý, to mi nikdy nenapadlo použít tu jedničku a pak pod sebe dvojku. He, tak teď to neukážu, ten je mrtvej, super. Hele, Enchanted Wood. Kolik jich mám? Back?
83 ještě nějaký. Tam je můj baráčik. Jo, tady už po mně nějaký blbon zase jde. To jsem pořešil docela dobře. Cípni. Hele, zase nějaký ráre. Teda epic. A zase guna. Tyjo, až mi to přijde, že ty epic jsou tady takový spíš ne epic, tyjo. Jsem tak ještě daleko, že to ještě nemůžu vytěžit už. Oh, to by jsem neviděl, chlapče. Takže jedničku. Věčko. Vidíte někde tu modrou runu? Rudu? Tak se aspoň kouknem, kolik jich bylo třeba. A já si myslím, že tam bylo napsáno... Jo, tady tohleto srovnou můžu vzít. Ty vole, on za mnou vlez až domů normálně. No tomu se říká drzost, to je horší než takový ty... podobní prodejci, ty vole. Hele, ráde maska, hra epic, zase jsem řekl ráde místo epic, ale tu nemůžu sebrat. Jo, už jí mám sebranou, dobrý. Tak co to stálo, ten club word? Večkej, to je kart. To je jako karta. Jo, pro mě a pro přátele, chápu. A... kilo jich bylo třeba... A 3 kila šápe stounů. Aha. No. No. Jo, pak se tady dělají dělat i ty portály, koukám. To je taky dobrý. To se mi líbí. No, tak to ještě mě zbývá hodně farmení. Ale každopádně já vám ukážu, jak to vypadá v těch klubech ostatních hráčů. Nějak nevím, nikdo mě zatím nějak ne... jsem tam spamoval na Warchatu, jestli mě někdo veme do klubu kvůli tomu postupu v tom questu, ale nějak nikdo se k tomu moc neměl. Já vám ukážu, jak ty kluby vypadají, ten se mi docela líbil. Jsou to takovýhle portály ve tvaru srdíčka, ale... Který to byl ten, co se mi líbil? Tenhle asi, jestli se nepletu. Schválně. To není on ten hezky postavený, ale... To není ten hezky postavený. Počkej, tak zpátky do hubu. Tak to byl ten asi nahoře opravdu. To byl tenhle ten. Tam prostě byly epický nádherný stavby. Jo, to je on. Prostě koukněte se na to. To nemá chybu. Čekej, tady nějak se dalo... nějak se na tom dalo jezdit. Ale to jsem nechtěl. Nevím proč, teď se nedá. Viděl jsem, že na tom někdo jel prostě. Jo, a když se prostě podíváte, tak... To je úplně... Když se prostě podíváte na ty stavby, jo. Třeba tohleto, to je nádhera. Koukněte na to. To je epický. To je dokonalý, nádherný. Jo, nebo tohleto taky hezky vypadající. Jo, fakt se mi to líbí, jak je to udělaný. Tak já zkusím sehnat pozvánku do nějakého klubu. A... Uvidíme se u dalšího dílu. Já nafarmím rozhodně i nějaký materiály za kamerou. No a uvidíme se u dalšího dílu z této úžasné, božský, skvělý hry Trove. Mějte se krásně, skládejte vásně. Ahoj!